den, milí hosté. Vnímám jako důležité vyjádřit se k aktuální situaci, kdy jsme byli nuceni ze zákona uzavřít sauny a bazén, což vnímáme všichni určitě jako důležitou část wellness. Nicméně vizí Augustiniánského domu je ucelený wellness koncept, který zahrnuje i odpočinek na duši, kdy naši hosté mají možnost se zastavit a zpomalit v meditační jurtě v zahradě šesti smyslů a nebo využít některý ze zajímavých rituálů. Ale i přesto, že nemůžete využít naše wellness komplexně, tak jsme se rozhodli nabídnout jako alternativu několik benefitů, a což jeden z nich určitě je 25% sleva na ubytování, taková čtvrtina, a sklidňující rituál v naší zahradě a meditační jurtě za mnou, který povede náš terapeut Rostě, a masáže za polovinu a taky hydromasážní vanu bylinkovou. A mimo to samozřejmě hotel jde pořád dál a aktuálně i teď naši hosté si užívají umění našich kuchařů v restauraci a můžou se ubytovat v krásném prostředí a nasát si trochu atmosféry tohoto krásného místa. A ještě taky po 20. hodině, kdy musíme uzavřít restauraci, tak vám velice rádi váš oblíbený drink přineseme třeba na pokoj a samozřejmě bez poplatků na room service. Takže budeme se na vás moc těšit.